Čus, máme po zase dlouhý době, tyjo, snad po 3 týdnech další video. Vůbec jsem nenahrával teďka, protože byla dovolená a řešil jsem problémy s čelistí, ale o tom bude samostatný video, protože budu chtít předat nějaké informace dalším lidem, kteří třeba tady s touhletou věcí taky bojujou a možná i poprosit lidi, kteří s tím mají problém a řeší to, tak třeba mi poradí. Ale o tom až další video. Dneska to bude 2 nebo 3 soutěže, které se za ty 2-3 týdny odehrály. První bude teda Evolution z Portugalska, kde teda jsou naprosto strašné fotky. To když jsem viděl, tak říkám, ty, to je masakr. S českou účastí teda, ne v kulturistice, ale v Classic Physique, Jakub Kolínek. A možná vemem hnedka teda prvního toho Kubu Kolínka, i když teda fakt ty fotky, to je jako to, nevím, co si mám o tom myslet. Moment, kde jsem? Classic Physique. Šestý místo, viděl jsem fotky, psal jsem mu, tyjo, když jsem viděl nějaký, já nevím, reel nebo v příběhu na Instagramu, kde měl nějaký fotky z šatny. Já bych ho tam mohl vlastně dát. Jakub. Protože tady jsou fakt jako hrozný fotky. Na tom webu. Já jsem viděl fotku, to je to nějaký pomalý škat, kterou já jsem viděl. Tak to bylo asi fakt to, asi fakt v příběhu. To je škoda. Tam měl široký sval zádovej. Tady to už je ze soutěže, no. Před 7 dny. To je škoda. Každopádně tady teda je Kubův Instagram. Nevadí. Moc těch fotek teda fakt toho není vidět. Každopádně prostě Kuba je super talent. Viděl jsem ho už na mistrovství světa. Tuším, že to bylo 2019, něco takového, kde vyhrál absolutního mistra světa v klasické kulturistice. 100% naturálně ještě v té době. A už fakt tam jsem viděl, že to je obrovský potenciál. Už jsem to říkal i v nějakém videu. A 100% to je asi náš teďka, nechci říct nejlepší, protože asi výsledkově furt to je Patrik Herči, který byl na Olympii, ale za mě to je nejhezčí teďka Classic Physique v České republice. Strašně mi to sere prostě komentovat takovýhle fotky, kde vlastně ani tu formu pořádně nevidíte. Je to nějaký prostě celý, jak kdyby to bylo v nějaký mlze nebo něco. Hrozný. Každopádně Kuba fakt jako měl superovou formu, nemá vůbec žádný defekty. Na tu postavu se kouká prostě hezky. Takhle dle mě má vypadat Classic Physique. Jde vidět, že každým tím rokem fakt jako zraje. Že jsou ty svaly kvalitnější. A větší, nevím, myslím, že tuším, že psal, je to možný, že to bylo i někde tady, že on měl 6 kilo máme rezervu, takže on navážil na tom Evolutionu 97 kilo, na výšku 180,7 cm, no, 6 kilo rezervu, takže to je fakt jako super, má teda novýho sponzora Czechvirus. Pochopil jsem asi, že ho připravuje nebo pomáhá mu s přípravou Pavel Beran, ale nejsem si jistý, nechci úplně kecat, ale myslím si, že asi jo. No, takže až na tuhle tu postavu, dá se říct vysokou, 180 centiáků je poměrně vysoká postava, naplácá ještě 6 kilo, tak to bude vypadat úplně suprově. Říkám, škoda, kazí to ta kvalita těch fotek, že nevidíme tu skutečnou formu. Každopádně ještě prostě to na tu topku chybí. Jo? Ty černoši bych řekl, že jsou ještě, samozřejmě černoši vždycky
mají ty tvary takový jakoby hezčí, takový jakoby kulatější, ty svaly mají, mi přijde. Jo, a asi má ještě větší svaly než Kuba, jako víc těch svalů a jsou vyzrálejší. Ještě si myslím, že Kubovi k té opravdu topce tak chybí ještě taková ta tvrdost, ta vyzrálost, ale on je hrozně mladý, takže to přijde, to je jenom otázka času, kdy on se zařadí opravdu na tu topku a kvalifikuje se na tu Olympii. Jo, tady je vidět, že ten Černoch, že prostě je takový jako suší, tvrdší, ještě jakoby, no, připravenější, no. Ale nejvíc to bylo vidět, čekajte, jak on se jmenoval. Tam byl nějaký Arabové. Ne, to není on. Je to možný, že to bylo až teda na té druhé soutěži. To bylo někde v tom Holandsku. Čekaj, nenajdu to já tady. Jo, tady vyhrál tenhle ten týpek, si myslím. Ten Kuba teda taky není žádný Instagramový král. On prostě cvičí. Jo, tady jde vidět, teda ta forma brutální. To mi posílal kámoš. To je fakt hustý, jako. Ty vole, to je jako brutálno. On byl tady na tom Evolution, tam byl šestý a pak byl tuším v Holandsku někde, nebo tam někde, tam byl osmý, si myslím. A tam vyhrál nějaký, buď to Azerbajdžánec, nebo Iránec, nebo něco takového. A ten byl teda, dle mě, nesplňoval požadavky Classic Physique. Já teda sice úplně teďka odbíhám ze soutěže na soutěž, ale prostě řešíme Kubu. Jo, tady, ano, tady byl osmý a vyhrál tady ten Vahid. Tyjo, nevím, co to je za národnost, ale já si myslím, že to bude něco takového. Azerbajdžán podle těch rysů nebo to. A za mě teda nemá Classic Physique plavky, jako kde. To je klasická kulturistika plavky tohle. On by neměl mít odhalenou vlastně takhle zadnici, ale každopádně je to brutál, jo. To prostě Kuba takhle dobře připravený není, jo. Ale podle pravidel tohleto Classic Physique ani mít nemá. Jo. Ale to vidíte, že ten borec je úplně, ale úplně suchý, jako tvrdý, připravený, vyzrálejší prostě oproti tomu Kubovi a má teda i hezký tvary. Když se podíváme tady na Kubu, ale tak on až dozraje ještě k větší té vyzrálosti, tak bude vypadat líp, protože je vyšší. Ten borec, co vyhrál tady na té soutěži, tak je malej. Takže oni ještě stoupnou vedle sebe a ten Kuba bude ještě jakoby jako lepší, připravenější, plus bude mít těch 6 kilo na sobě nebo 3, 4, tak bude je porážet taky. Jo. Takže tady je vlastně teda to srovnání. Nějaký Černoch. Tohle byl jaký Arab. Já bych vlastně to mohl dát tady, aby jsme to viděli. Classic Physique Vahib Batpay. To je nějaký, nevím, jestli to asi nebe int nějaký. Neznám ty týpky z toho Classic Physique, tím, že to nesledu tolik samozřejmě, ale je brutální, že jo, fakt jako, co má na sobě svalu. Podle mě to je, ten týpek bude mít 173 třeba centimetrů. Jo. A to vidíte v tom obličeji, jak je strhaný, že fakt je na doraz ten borec. Což asi se tomu úplně chtěli vyhnout, tomu Classic Physique, a proto i zakázali tady ty vyřízlý plavky, aby neodhalovali ten zadek, jo? Protože když máte takhle vidět ten zadek, tak to je to minimální procento tuku, což je vlastně to nejnezdravější, jo? Že ty lidi jdou prostě fakt za tu hranu a tenhle týpek prostě tady za ní šel, jako jo? Fakt je připravený na doraz. Tohle to podle mě je jakoby klasická kulturistika, no. Je dobrý teda prostě, no. Ale dáme tady teda ještě toho Kubu, když už jsem tady na tu soutěž klikl, a to je teda, co to je za soutěž vlastně, to je Europe Master Show, a myslím teda, že to bylo v Holandsku. Jo, je to Nizozemsko, ano. Nevím teda, jestli bude Kuba pokračovat,
Dál ještě letos. Čeka, tohle to teda zavřu. A dáme tady teda to Holandsko, kde teda skončil osmej. Nevím, jestli byla forma horší nebo lepší, to nedokážu posoudit, protože z těch fotek to nejde poznat, nebo jestli byla větší konkurence. Každopádně, jak říkám, prostě pěkná postava, bez defektů. Možná na tu jeho vysokou postavu tam ještě na tu špičku chybí nějaký svaly, no, ale prostě každý rok se zvětšuje, zlepšuje, takže to je otázka času. Záda výborný, zadek hranatý. Super, má sponzora novýho, tak třeba taky mu to pomůže. Asi víc k tomu Kubovi nemám, no. 6. a 8. místo je samozřejmě super, protože tady bylo 16 borců a předtím bylo na tom Big Manu bylo, říkám, si to musím zase najít, protože jsem to samozřejmě ztratil. Tam bylo taky jakože dost. Big Man, Chicago. Vancouver, NPC. To tak jsem blbej. Jsem fakt blbej úplně. Slavoj Bednář, jsem tam byl. Tady. A když se kouknu, tak ten Kuba tam měl. Tady. Ne, to je 212. Classic Physique. 16. Takže 17, 18, 19, 20 borců, jo. Takže z 20 borců našlapaných být šestý je dobrý výsledek. Samozřejmě Kuba tam nejede asi pro 6. místo. To nikdo, ale dobrý, no. Super za mě. Nevím, jestli bude pokračovat v sezóně ještě, nebo už je konec. A třeba zase až na podzim, nevím. Chtěl bych mu napsat, jestli by zase třeba nějaký pokec, protože samotného by mě zajímaly nějaký informace, tak třeba se s ním domluvím a něco spácháme. No, tak teďka už jdeme teda k těm velkým kulťákům. Na to Portugalsko teda, kde si potřebuju, tady, tohle zavřem. A začneme to bodybuilding tady. Pavel Kovalský, Polák, 98. ročník, teda o tom už jsme se bavili, který byl vlastně na Flex Pro 12. Tady byl zase 12. No. Úplně tím, že jsem propásl asi tři soutěže, tak to nebudu úplně jeden po druhým úplně probíhat, jen tak to spíš jako prolítnu. No. Stejný umístění, nic, říkám, ty fotky jsou fakt tady hrozně špatný, takže to fakt hodně rychle proběhnu, spíš třeba se budu věnovat té první trojice. Tohle je co pro boha. To jsou fakt týpci, který vůbec neznám, no. Nic, asi ne, asi tady tyhle ty vůbec nebudu. Bela Kokeny, ten mě zajímá, to je ten Maďar. Je to tak? Pardon, 82. ročník, no. Říkám, mě se líbil na Evels, když byl s Honzou Turkem a od té doby už se mi nelíbí, je horší a horší. Hrozně zranatil, míň a míň detailů, rozšiřuje se mu pás, ale je to 82. ročník, takže prostě starší kus už a myslím si, že to bude už jenom asi horší a horší, no. Utržený biceps, no. Tady byl vlastně, on byl 7. na Flex Pro, tady byl 8. no, takže plus minus stejný. Kokeny, Carlo, McDonald, Francouz, 97. ročník, na Flex Pro byl 4., tady byl 5. Řekl bych, že hodně podobnou formu. Vákuum, obrovský ruce, jak jsem říkal, no. Takový drobnější prsa, no. Ale jo, dobře, dobře připravený, bez nějakých velkých defektů.
Kristian Volsky. Ten teda už má, tuším, ty letos na čtvrtou. Soutěž 24. New York pro pátý, Kalifornie třetí, Flex pro pátý, tady čtvrtý. Takže jako stabilně se pohybuje fakt jako v té první pětce. To je jako, to je super, no. 93. ročník, Polák, 175 centiáků, no. Jo, asi furt plus minus je udržuje tu svoji formu, co měl na všech těch soutěžích. Tady to je hodně, hodně těžký to hodnotit skrz ty fotky, ale myslím si, že plus minus má od toho New Yorku v pořád stejnou formu. Emir teda, 98. ročník, Němčourek, letos už teda taky New York pro devátý, Kalifornie druhá, Flex pro třetí, Portugalsko třetí. Takže vzestupná tendence, mladý týpek. Mně se prostě nelíbí, já si nemůžu pomoct, mně se nelíbí ten jeho trup, no. Je takový jako, takový dlouhej. Prostě on by potřeboval tady mít níž posazený ty latisimi, no. Tady je na mě moc dlouhá mezera, strašně, no. Ale jako, přijde mi, že konstantně furt přibírá ty svaly, že asi s tím něco udělá. Tady to třeba zas tak není vidět, jakoby, jo, ale z těch předních postojů se mi to nelíbí, ten trup, no. Ale věřím tomu, že on to zlepší. Takže třetí místo suprový. William Bonac, který už má kvalifikaci, který všem vytřel zrak vlastně na Empru ve Španělsku, tak tady byl druhej. Myslím si, že asi by bylo rozumný, nebo nevím to, ale že už kdyby teďka nezávodil až do Olympie. Ale třeba ne, třeba překvapí a bude závodit ještě. Tak je těžko hodnotit. Oproti tomu Empru, jestli to je horší nebo lepší forma. Ty boční postoje, on má furt prostě fakt skvělý. Jako jo, nohy, hamstringy, lítka, prsa. Trošku se mi přestává líbit zepředu. No. Hlavně u toho double biceps zepředu, kde jsou vidět už taky defekty drobný, no. Ale furt je bombardér. Jednu pózu kouknem zezadu. Přijde mi, že na to Empro, že byl ostřejší. Když se tady kouknem třeba na double. Je to jak jako divně pózuje, tady vypadá hrozně paskvilovitá ta postava teda, no. Hrozně nepoměr trupu, on je malinkatej, no. Ale tady teda je ranec, jako by hmoty, ty záda, to, ty ruce, ty vete, fakt jako je velký prostě furt. Nemyslím jako vzrůstově, ale co se týče svalu. Fakt velký, no. Vyhrál teda Nathan de Asha. 88. ročník, jak já teda, 36 let. Taky úplně dokážu posoudit, jestli byl lepší než na tom Flex Pro, ale jako vypadá dobře, no, pěkná barva, forma pěkná. Ten trup teda taky, ten má kilometr, ten trup. Tady tohleto, to je, ale je to obrovský, teda fakt jako ruce na to, že on měl teda taky zranění a to tak. A na ten věk, tak jako se dobře nachystal. Vypadá dobře prostě. Myslím si, že si to jako pravem vyhrál a pravem si to zasloužil, tu kvalifikaci na Olympii. No, i zezadu, tyjo, tady teda, to nejme si špatná barva. Co to tam má na těch zpřímovačích? Zvláštní. Asi jo. No, to asi byla barva. No, fakt asi je lepší, než na tom Empro. Takže zaslouženě. Zaslouženě vyhrál. Tak jo, tak to máme Big Evolution, Portugalsko. S českou účastí. Takovýhle by byly fotky, no. To je hezký, hezký ostrý.
Ta 212 se mi líbila víc asi než ta Open. Nebudu se jí teda věnovat. Na 7 Sight ten se mi hrozně moc líbí. Ale ty fotky jsou prostě zvláštní, takže už nechci se v tom babrat a 212 tam vím úplně o každém pekulový, takže na to prdím. No, pak bylo teda Vancouver Pro, kde teda byl Slavoj Bednář, to je nezničitelný dědek, tyjo, ten psal, že to je, tuším, jeho, já nechci kecat, je to možný se 20. sezona, nebo něco úplně takovýhle strašný číslo, jako za sebou, jo, nebo 17, nebo 19, nějaký takovýhle úplně hrozný číslo. Bylo z toho šestý místo teda. Já tam dám, Slavoj samozřejmě už je věkem jakože Masters, ale furt teda závodí s chlapíkama jakože mladýma. Tam ten Kuba, ne, tam nebyl. No, takže tam dáme taky, nebudem tady, jdeme od něj, od šestky. Jak vypadal letos. Přijde mi malinko jako na první dobrou, že trošičku se začínají jakoby ztrácet ty nohy, že jsou takový jako objemově menší, že ten vršek jakoby furt mu drží velký prsa, velký ruce. Přijde mi, že trošičku, nebo aspoň z téhle pózy mi přijde, že zužil pas, ale přijde mi už na lýtkách, na těch stehnech, prostě je to věk už, který nezastaví, že ty nohy už trošku jakoby atrofujou, nebo je tam méně těch svalů. Z boku ne, tady jde vidět, jakože těch svalů tam je hodně. Zezadu třeba ty hemy a to mi přijde tak jako, tady, kdyby mi utržený lítko a tady tuhle tu vnitřní hlavu. Nevím, těžko říct, no. Ty záda už taky, no, prostě horší je tam jakoby mín detailů, jo, proti těm mladým borcům, no. Ale jako furt takhle třeba to nevypadá jako špatně, no. Obrovský jako ramena, trapézy, bicepsy. Je tam už tady, už jde vidět trošičku jakoby kůže, jo. Už to prostě, je to o tom věku, no. Ale jakoby připravil se dobře, myslím si, že jakože je připravený dobře. Zajímalo by mě, kdyby tady měl to stehno, to měl už v loni, no, takhle takový u toho kolene. Jakoby fakt mi pocitově přijde, že má to břicho menší, že on měl problém trošku s tím pasem to držet a šestý místo, je to půlka startovního pole. Stewart, ty, o tom jsem si tady nic nenapsal, já už jsem o něm říkal, to je ten lasováč. No. Ten teda se mi tady vůbec nelíbil, přijde mi jako, že byl jakoby v uvozovkách z formy, takovej hrozně divnou barvu, třeba oproti Slavojovi. Slavoj byl krásně takový kaštanovej, akorát oleje, tenhle mi přijde taky úplně matný, jak kdyby vylezl z uhlí, jak kdyby celý den přerovnával uhlí. I jakoby málo detailů na nohách, přijde mi prostě z formy tady, nemůžu si pomoct. V Kalifornii čtvrtý, v New Yorku čtvrtý, přijde mi, že z těch třech soutěží tady byl nejhůř na tom teda. Takový jako celkově nějaký flekatej, takový, já nevím. Zvláštní teda. Ty vlasy, ale to fakt má vypadá, jak kdyby měl paruku ten týpek, jako. Hrozně, hrozně směšný to je. Ale tak jako každý má nějaký styl, že jo, má prostě takový styl, tak proč ne, no. Já nevím, já asi má o trošku třeba víc svalů, hlavně třeba na těch nohách nebo to, ale já bych klidně toho Slavu jenom před něj dal. Nebo jako před tohohle týpka bych dal Slavoje, klidně na pátý místo za mě. Jsou to fotky, v pohybu samozřejmě to může být jiný. Jo, tady jde vidět, že má víc svalů na stehnech, no, že opravdu ten Slavoj kvůli tomu věku a to, ale myslím si, že by se nikdo nemohl zlobit, kdyby ten Slavoj byl pátý. Že to bylo bodově asi si myslím, že jako i těsný.
Tohle týpka vůbec neznám, teda se přiznám. Moc se tentokrát zase na to nepřipravoval. V 212 soutěžil na Torontu, kde byl teda třetí a teďka teda zkusil Open, což je jako dobrý, no a první soutěž v Openu. Hele, já fakt vůbec se nechytám, vůbec nevím, kdo to je, ale každopádně můj šálek kávy to není, ale vypadá slušně. Tvrdej, velký množství svalů teda. Suchej poměrně. Ale takový jako, taky jako boule, takový žádný to jemný rýhování těch svalů, jo, prsa prostě jenom. Velký prso, velký rameno, sice jedna hlava, druhá, třetí, ale nejsou tam ty pruhy, takový ty, jo, nebo speřený ty tricepsy, prsa, pruhování, prostě to tam není. Dneska to těm borcům tam chybí, nemají to tam, no. Zadu teda, jako jo, je suchej, připravený, ale zkusíme na jinou fotku, jestli to není. Fotku zeru se mi nelíbí teda moc. Takový divně skřivený nějaký. Úplně ty záda jsou úplně divný teda. Velký zadek, vysekaný, hemi, oka, ale teda nelíbí se mi. Ze zadu se mi vůbec nelíbí ten borec. Ale jako právě mi před Slavojem i před tím Stuartem, no. Druhý místo určitě je třetí ještě. Ještě tady ještě. Třetí místo bych přeskočil. Taky neznám toho týpka, Robin Strand. Vůbec nevím, těch profíků je tolik. Vancouver, třetí místo. Toronto, čtvrtý místo. Chicago, 16. Musím nagooglit příště. Každopádně tady vidím teda ten biceps. To je masakr. Taky biceps mám asi já teďka, možná ještě menší. A tak za to nemůže, že jo, prostě má ho utržený, no. A je to hrozný, no, hned se potom na to špatně kouká. A už vím, teď jsem si ho vybavil podle těch nohou. Má tam i jako rozdílný pravá, levá noha. Za mě se strašně škaredě na tohohle borce kouká. Hledám tam prostě chyby. Jo, ty utržený svaly, tak jako prapodivně, takovej střed těla nehezkej. Nevím, vlastně nehledám vůbec to hezký na té postavě, ale jenom to škaredý. Zezadu teda jako fakt jako brutální zadek, lítka, hamstringy, suchý. Zezadu dobrý. Tyba, to jsou svaly, to není možný, tyba. To je prdele kvalach. Ten spodek jako, jako slušný. Ale zepředu teda škoda toho bicepsu, no. Ty nohy jsou tak jako divně tvarovaný. Ale tak jako, jo, nějaký kvality má, no. Třetí místo, proč ne, asi. Tim, teda potom to tady je. Nevím, zase si druhý papír. Asi nejlepší forma, bych řekl, od toho, on byl tuším taky na New Yorku. Ano, New York 7., Kalifornie 8., Toronto 5., Vancouver 2. a Chicago potom 3. Takže to je super. Má teda za sebou 1, 2, 3, 4, 5 soutěží. Forma mi přijde teda, že graduje. Jak už jsem říkal několikrát, úplně líbivá postava to samozřejmě není, ale svalu na bráno teda za 3 lidi a asi fakt jako nejlepší forma, co jsem ho viděl teda. Zadek vysekaný celkem, hemi, suchej ze zadu, hodně suchej teda. Ty široký zádovej teda, to je jak Almara jako. Hele jako jo, ty jo, jako fakt mě překvapil. Nikdy se mi asi nebude úplně líbit, ale jo, prostě má výdrž, jede několikátý závody za sebou a zlepšuje se a i výsledkově. Tady docela vypadá dobře v této póze, tyjo. Tak ten mě překvapil.
Jevet vyhrál teda. Toronto tam byl třetí. Tady si odvezl kvalifikaci na Olympii. Řekl bych zaslouženě. Je, řekl bych, stejně připravený, stejně dobře připravený jako ten tým, akorát, že je líbivější, koukatelnější. Fakt jako tě, obrovský čtvercový prsa, jo. Hodně objemů, mohlo by tam být teda na mě taky víc detailů, třeba fakt to pruhování těch prsou, ramen a to, ale asi bude, prostě to nejde při těchto objemech. Ale jako vyvážený, ze zadu vypadá dobře, tyjo, hamstringy, zadek, záda, zpřimovače, lítka. Nemám nic proti tomu, vypadá fakt dobře. Úplně zaslouženě za mě teda. Fakt se mi líbí. Tady při této póze se mi líbí, kde vyniknou ty jeho fakt jako velký ramena, prsa, ty je fakt pěkný. Kouknu se 23. Tampa Pro, tam byl 212, Chicago, New York. Jestli on vyhrál někdy soutěž 2020. Byl ve 212, čtvrtý na Olympii. Tampa Pro v 212, no. To je tak jako úspěch, jako první Olympie v Openu. Hodně dobrý. Zasloužený vítězství za mě. Takže to máme Vancouver. A ještě tady máme, tuším, že Chicago. To je ten Muscle Show, to je... Jo, tam byla 212 jenom. A ten Kuba, jo. Takže to nic, to bylo to Holandsko. A tady se koukneme Landa Muraj, tam byly taky tuším jenom 212. Jo. Jsem líbil teda tenhle ten týpek. Má neskutečný ten vršek a trošku mi připomíná Sergio Olivu, tyjo, nemůžu si pomoct s tím vrškem, těma obrovskýma prsama, rukama. Prostě tam trochu vidím toho Sergio. Samozřejmě ne výškově, ale ale dobře. Tak, takže Tajvan, tam nic, to nás nezajímá. Jo, tady, Chicago. Chicago, se Slavojem. 12. místo, ale počkat, on byl na nějaký tým Masters. Jak se to jmenovalo, to musíme říct tady. Slavoj Bednář. On vyhrál tam, dával na Facebook ten, no tady ten prsten, to bylo, co to bylo? Tak to bylo Chicago. Povedlo se, přátelé, sice, jo Chicago, jo to bylo v Chicagu a on šel i Masters i chlapy. Takže v Masters vyhrál. Počkej, koukneme se tady, jestli to tady bude. 212. Může 212. Classic Physic. Classic Physic. Physic. Chicago pro ženy. Physic žen. Tady to vůbec není. Bikiny. To je jedno, nebudu se nějak to, se v tom pitvat, každopádně tady opravdu vyhrál teda v Chicagu Masters, nevím jaká tam byla konkurence, ale prostě super, zaslouží si to, jako x let závodí, ta forma tam je prostě, dokáže, dá se říct, držet krok i s normálníma chlapama, s mladejma. Tak jdem kouknout na ty muže a... čekaj, kde jsou fotky, ty budou tady. A pojedeme teda od toho Slavoje. Kde teda skončil 12. No
No, jako fakt mi přijde, že ten pas, že to je lepší než v loni. Líbí se mi, skoro vždycky se mi líbí jeho úprava pokožky, že fakt jako vypadá dobře ta barva. Řekl bych, že podobná forma jako na tom Vancouveru. Nevím teďka, myslím, že jsem viděl, že už dával fotky, že je doma, takže asi to je konec sezóny pro něj. Ale jo, jako tady vypadá jako, přijde možná líp ještě než na tom Vancouveru. Tady ta póza docela se mi v ní líbí. Slušný, jako, fakt slušný. No, takže Norman McDonald, tady ten mě zajímá. Jen. Jak vypadá, ale má krásné nohy, ty hrozně moc se mi líbí ty jeho stehna, ty tvary. Jsou to prostě ty Aziati, no. On by potřeboval být suší, připravenější. No, ty zadní postoje, no, tam prostě v oblasti těch zad vypadá měkčí a i ty nohy nejsou tak dobrý jako v těch předních postojích. Ale jinak se mi hrozně líbí ta postava jeho. Škoda těch kérek zase, jo. Ale je zajímavý, prostě, líbí se mi. No, tady jsem viděl toho Mustafa, Hasan Mustafa, 8. místo. Prostě zase objem jak prase. Toronto 6., Chicago. Já nevím, on má podle mě problém asi buď to v dietě, že žere, že to, nebo já nevím, no. Nebo už tam jsou taky objemy, že to nedokáže zpracovat, ale prostě tohle není soutěžní forma, no, bohužel. Je to nedotažený, je to obrovský, ty nohy, ty ruce, to je válec prostě, ale proč, kdyby přišel o 5 kg lehčí a připravenější, tak to vypadá daleko líp. Také to je všechno obrovský, to je jako všechno čest, to je svalů jak dva lidi, ale zadek vyloženě tlustý, jako jo, to se na mě nezlob, hamstringy taky. Je to škoda, je to škoda. Mohlo by to, no, být lepší. Sarhan. To teda vůbec nevím. To nevypadá zle teda. To bude taky, bych to viděl nějaký jako Egypt, Kuwait nebo nějaký Arab. To bude nový kousek nějaký. A není to zase tak úplně jako špatný. No, ty záda trošičku horší, ale jo, to je jako nový objev. 2021 Europe Pro 5. místo. To vůbec jsem nějak nechyt, teda. Nepřipravil jsem se na něj, ale dobrý. Tohle vůbec nevím. Neznám toho borce. To fakt nevím, tohleto. Taky neznám. Jak furt říkám, dokola těch profíků je víc a víc. Takový trošku mi připomíná Pepu Květoně, tím pozováním, těma fousama. Prostě to je taky Pepa Květoň, mi přijde. Ale neznám ho. Jordan Hutchinson taky neznám. Ty on nevypadá zlé teda. Přijde mi teda, že má trochu gino. Má krásnou barvu. 23, Texas pro 5. Tyjo. Taky jsem ho nechyt. Musím se připravit. Příště si píšu takovou tabulku. Tyjo, má brutální zadek. A přijde mi malý nějaký taký jako lítko. Horší záda, měkčí. Píšu si takovou tabulku, kde si píšu ty údaje o těch kulťácích. Takže určitě tam musím zase doplnit nový lidi. Přijde mi to jak dva lidi. Úplně krásně připravený spodní části těla, ale vršek měkčí, ale jako krásný tvary. Ramena, bicepsy, velký plný svaly. Jenom není tak suchý. Zepředu teda vypadá daleko líp než zezadu. Ale to gino. Nemůžu si pomoct, co tam má, prostě mi přijde. Ale zajímavý borec, teda toho určitě vygooglím.
čtvrtý, Epler, potom už jsme, už teď tady nemám nic o něm, ale už jsme o něm letos nezávodil. Tak to si pletu s někým. Hrozný ty křečáky teda, to první, co mě bouchne do očí, ty prostě to nenechají vydnat ty borci, to je otázka prostě půl hodiny, 14 dní rekonvalescence prostě a tý postavě to dodá úplně zase, to je hrozný, ale vypadá zajímavě, takový zajímavý, jak to říct, jakoby forma tý kůže, nebo prostě takovou zvláštní má, takovou pěknou barvu má, takovou jako hodně obeplou, nebo tenkou, nebo nevíme najít to správný slovo teďka, ale vypadá docela dobře, tyjo, hemi, zadek. Docela se mi líbí. Až na ty křečáky, tyjo. Tyjo, musím fakt googlit. Objevují se prostě noví a noví borci. 22 byl Texas Pro, 12. Byl na Olympii, 212, no. 212, tady byl v Openu. No, tak z 212, ale tyjo, tak zajímavý borec docela. Ty oddělený biceps, bicepsová hlava, tenhle teda ne. Ale jo, až na ty křešáky, dobrý. Tým teda tady byl třetí. Kde teda taky perfektně připravený, suchej. Ale fakt mi přijde, že v tom Vancouveru, že byl takovej trošičku lepší barvu a přišlo mi, že byl taky plnější v tom vršku, možná. Ale tyjo, na to, že fakt jako spoustu soutěží, tak dobrý. Tohle tuším Ukrajinec nějakej. Evolution 6. 23. Tady byl dokonce na Olympii. Já si ho pamatuju z té Olympie z toho roku 2022. Z loňska si ho teda vůbec nevybavuju, ale vypadá velice dobře. Má pěknou barvu teda. Hodně svalů. Ty nohy teda ty jsou brutální. Fakt jako hodně svalů. Teda to, co si ho pamatuju, tak jako nabral. Teda mi přijde jako ranec. A jako kvalitní jako svaly. Tyjo. Zadek obří, oddělený, stehna, hamstringy. Zajímavý, tyjo. Vypadá fakt slušně. Nějakou zadní pózu. Ty záda jsou horší, no. Tam je málo detailů na mě. Takový jako velký ramena, velký ty trapezy a tady je to takový nemastný, neslaný. I ty hemy, jako velký zadek, jako velký svaly, ale málo detailů. Mám radši, když tam je víc toho. Tady u toho široký zádovýho, jak štáš. I ty hemy teda tady vypadají dobře. No taky to může být fotkou, no. Ale myslím si, že to je slabina, teda ta zadní polovina těla. A Mohamed Foda se přiznám, že taky nevím, kdo je. 2023, 5. v Rumunsku. Od té doby nesoutěžil. No tak 100% to bude taky, že jo, asi Arab nějaký podle jména. Vypadá dobře, na mě by mohl být teda tmavší, lepší úprava pokožky, ale velký svaly, z této pózy vůbec žádný defekty. Tady vypadá teda taky dobře. Vypadá hodně dobře, tyjo, kde se vyloup, prostě to jsou Arabové, no. To vypadá dobře. Obrovský ramena, to je ty krása, to je masakr v tom vršku, co je tam svalů, jako. Ty vole. To je neskutečný, co jako oni dovedou. To je masakr. Ty vole. Čekajte. Tak, jinak se mi to kouslo. No, tak toho taky budem googlit, no. Ten vypadá teda taky velice dobře. Brutální, no. Tak jo, takže se proběhly 3 soutěže, prakticky 4, ještě s Kubou Kolínkem. Tak příště bude video o čelisti, můj slavný. Takže to bude už brzo a pak další video zase bude nějaká soutěž, až bude. Tak čus.